Počátku opět připomenu, že v rozpravě nejsou možné faktické poznámky a poslanec může vystoupit pouze dvakrát v rozpravě. Ano? Prosím, máte slovo. Děkuji, paní místopředsedkyně. Já předpokládám, že vystoupím pouze jednou. Opět mám už po čtvrté čest být na prvním místě. Dvakrát u nouzového stavu, dvakrát u pandemického zákona. Myslím si, že dneska je to rekord, že už jsem po necelých 2,5 hodinách na řadě. Bohužel mě mrzí, že tady je tak málo poslanců, a kromě pana ministra vnitra i málo členů, jeden ministr, málo členů, ano, říkám, jeden člen vlády. Já to se zase pokusím pojmout trochu jinak. Já jsem se tady schválně vytiskl ten svůj příspěvek k nouzovému stavu 29. března a musím říct, že já bych tam, a použiju své oblíbené slovo, což je konzistentnost, to by politik měl být, tak já bych tam nezměnil ani slovo, ale já se tentokrát té minulosti a tomu rozporu, který já tam skutečně cítím, to se na mě nemůžete nikdo zlobit, že ti a samí politici, kteří před rokem se přeli o každý den nouzového stavu, tak nyní tady jej navrhují opakovaně. Mně to prostě přijde, že to je jasný rozpor, ale já se už k tomu vracet nebudu. Já jsem si tady našel z minula, to je jediná poznámka, kde se vrátím k minulosti. Vláda nesmí zneužívat nouzový stav, říká Petr Fiala. Prodloužení nouzového stavu jedině, když vláda předloží důvody a řekne, jaká opatření v té době zavede. Tak já bych se tohodle z toho chtěl řídit, jsou to slova premiéra, takže bych se s dovolením ptal tedy přítomného pana ministra vnitra, který tady poctivě sedí. Chtěl bych se zeptat, čím to, že opakovaně vlastně ten nouzový stav máme jenom my jako Česká republika, proč ji třeba nezavedlo Polsko, které jak na počet obyvatel, tak i v těch absolutních hodnotách má to množství, řeší množství uprchlíků neskonale vyšší. Když jsem se díval do jiných zemí v Evropě, tak pokud jsem si to našel správně, tak kromě Itálie, ale kde to je nějaký setrvalý stav, nevím, jestli to ještě doteď, tak nikde jinde nouzový stav nebo něco, co by mohlo být podobné, není. Jinými slovy, jakoby v čem je ten zakopaný pes, že u nás my musíme pro tyto situace vyhlašovat nouzový stav. A víte, že já jsem se na to ptal konzistentně, i když to bylo kvůli tomu covidu a interpeloval jsem vlastní ministry. Takže ten můj dotaz je stále stejný. Proč musíme vyhlašovat nouzový stav, když v ostatních zemích, i v těch, které řeší větší počty uprchlíků, to zvládnou bez nouzového stavu? Druhý dotaz. Jak jde ta žádost o ten nouzový stav do souladu s těmi informacemi, které probleskávají v médiích o tom měnícím se počtu uprchlíků? Oni už tady kolegyně o tom hovořili, tak já už do toho nebudu hlouběji jako zabrušovat, tak se budu věnat jinému aspektu, ale já jsem zaznamenal, že tady je 340 tisíc uprchlíků, teď jich se 140 tisíc vrátilo, teď je otázka, jestli to je pravda nebo není, to znamená, jako tady ta čísla jsou tak rozdílná, ale co je spojuje, je, že ten počet těch uprchlíků se v této chvíli, jak jsem tady pochopil i z úst vás, pane ministře, snižuje. To znamená, ta čísla se snižují, ten tlak se tedy logicky také snižuje, přesto je zapotřebí prodloužit nouzový stav. Zajímalo by mě také, jaká je přesně, konkrétně přidaná hodnota toho nouzového stavu. Co by se dělo 1. června, kdyby ten nouzový stav nebyl? To znamená, co způsobí, co je to,
co tady může vláda zavést díky nouzovému stavu, co by nemohla zavést, kdyby ho neměla, a jakým způsobem a co to přinese k řešení té krize. To mně přijde jako legitimní dotaz, asi nejčastější, se kterým se na mě obrací občané a který zajímá logicky i mě. Ano, rozumím tomu rozdílu, že nouzový stav tento a nouzový stav loňský je v tom, že předtím byla omezena práva občanů, třeba v tom cestování, navštěvování restaurací a podobně, ale shodneme se zároveň v tom, že nouzový stav je nějaký právní rámec. A v rámci toho právního rámce vláda může dělat některá rozhodnutí bez sněmovny, ve zrychleném řízení a podobně, výběrová řízení a tak dále a tak dále. A to, jestli to využije nebo ne, pro tuto chvíli je věcí vlády. To znamená, je to nějaký právní rámec. To, že to se neděje teď, neznamená, že by se to nedělo za 14 dnů. Jinými slovy, ten nouzový stav je vždycky takový jakoby biankošek. A je potřeba vědět, co za ním je. Stejně tak jako další dotaz, jak vláda využila těch dosavadních 88 nebo 89 dnů v tom nouzovém stavu a v čem vlastně ta vláda udělala posun, jak využila tohoto období nouzového stavu. A je záruka, že těchto 30 dnů je posledních, nebo je to 30 dnů a pak to bude o dalších 30 dnů. A bude to pokračovat dál. Jakoby, ptám se, jako jsem se ptal tehdy ministra, tuším, Adama Vojtěcha, a pak jsem se ptal i už nového ministra Válka, jestli tam už je vidět to světlo na konci tunelu z hlediska prodlužování nouzového stavu. Jakkoliv teď to české občany nebo občany České republiky neomezuje. Tady použiju jednu tezi, kterou říká vláda, že to zvládá bravurně nebo perfektně, takže se nabízí otázka, proč potřebuje prodloužení nouzového stavu, tak bych si mohl sám odpovědět, aby to dál zvládla bravurně, což pak ve mně vyvolává samozřejmě logicky další otázku, že to vláda bude zvládat bravurně pouze, když bude nouzový stav, nebo je schopná zvládnout tu situaci i bez toho nouzového stavu. A teďka, jaké jsou tady ty důvody v tom tisku, který vy předkládáte, tisk 791. Já to vemu stručně. Nouzový stav, aktuálně jsem si tady vypsal, je zapotřebí a je využíván k nastavení třeba relokačních mechanismů ve vztahu ke krajům. Tady bych řekl OK, já jsem pražský poslanec i zastupitel, ten problém je, že ten posun třeba na území hlavně města Prahy nastal nikoli jakoby vlivem existence nouzového stavu, ten tady je furt, ale v této chvíli tlakem primátora hlavního města Prahy. A to tady říkám jako opoziční zastupitel, jo, který bych ho mohl kritizovat. Kde on zatlačil, možná někdo řekne, jako vydíral vládu, že v úterý zavře asistenční centrum, teď to poslal na konec května. V čem jakoby vláda využila nouzový stav pro to nastavení relokačních mechanismů, když v Praze je čtyřnásobný počet uprchlíků k poměru k počtu obyvatel v porovnání se zbytkem České republiky? Legitimní dotaz z Prahy. S tím souvisí důvod, který máte pod Římská 2, nadále je nutné zajišťovat množství ubytovacích kapacit pro důstojné ubytování uprchlíků. To bych se chtěl zeptat, jestli toto lze zajistit nebo nelze, tak to můžu opačně, bez nouzového stavu to zajistit nelze. Římská 3, zajištění činností státních orgánů. Nouzový stav umožňuje flexibilní, rychlejší koordinaci činností vedoucí ke zvládnutí krizové situace, zejména koordinaci pomoci osobám prchajícím před ruskou agresí na Ukrajině. Opět, legitimní dotaz, k tomu je skutečně zapotřebí nouzový stav? Nebo je to možné zvládnout i bez něho na základě nějakého krizového řízení? K
Krizové opatření umožňuje vést zkrácené správní řízení, možnost rychlejšího, plynulejšího souběžného vyřizování sociálních dávek uprchlíkům i českým občanům. Teď je právě otázka, jestli tohleto se přesně naplňuje. Vy jste to sám tady řekl, ty různé skupiny, které se třeba objevují na tom hlavním nádraží, ale ty tam jsou právě některé z nich, že čekají na vyřizování těch věcí. Takže při tom pohledu na tu situaci na hlavně nádraží to nevyvolává dojem, že to je právě jako rychlé, efektivní řešení, ale spíš, že to je jakoby standardní postup úřadu. Nic proti tomu. A teď je tady jedno, prosím pěkně, bohužel až jako poslední odstavec, který by za mě, když mám být férový, a nejsem jenom destruktivní kritik, že řeknu, že jsem v opozici, nouzový stav, ne, prostě, a budu v zásadě dělat to, co dělala současná koalice, bývalá opozice. A to se týká nákupu uskladňování plynu. Ten poslední odstavec v tom vašem materiálu předkládací zprávy pro poslaneckou sněmovnu. Na nouzový stav jsou též navázána opatření Ministerstva průmyslu a obchodu v oblasti energetiky, vydaná podle paragrafu 12a odstavec 1 písmena b krizového zákona, která navazují na usnesení vlády ze dne 27. dubna 2022 o zabezpečení uskladnění plynu v zásobnicích plynu na území České republiky pro zimní období 2022-2023. To teda musím říct, že to je jedna třeba z věcí, u které já jsem se nad tím zamyslel, která by mě obměkčila, my jsme se o tom bavili na klubu a vysvětloval mi to i kolega Karel Havlíček, že bych zvedl ruku pro tu zkrácenou dobu nouzového stavu těch 14 dnů. Ale potom, a to bych chtěl poprosit, to bych požádal o vysvětlení pana ministra vnitra, mi tenhle ten jediný důvod, proč bych zvedl ruku pro těch 14 dnů, on nějakým způsobem trochu zamotal, tohle to moje rozhodnutí, když řekl, že se prodloužení nouzového stavu netýká nákupů, tak jestli tím bylo míněno i nákupů toho plynu, nebo to bylo míněno nákupů něčeho jiného. Já jsem rád, že my přicházíme s nějakou alternativou, protože těch 14 dnů, tím, že my to schvalujeme vlastně 12 dnů před koncem, před vypršením toho nouzového stavu, to znamená, že kdyby se schválilo 14 dnů, tak je to od teď 26 dnů, to znamená 3,5 týdne. Za mě 3,5 týdne je dostatečná doba pro mě osobně, třeba pro tento důvod, pokud to skutečně platí ten nákup plynu a pokud pan ministr myslel ty nákupy něčeho jiného, že se to netýká. Tak proto já bych hlasoval pro těch 14 dnů. Já bych vás moc, kolegyně, kolegové, jakkoliv vás tady moc není, nevím, jestli to někdo poslouchá mimo ten sál, dneska to jde docela svižně, nikdo se nemůže stěžovat, že by se obstruovalo, tak abyste přijali tuhletu podanou ruku od opozice, kde my říkáme 14 dnů, hlasujeme, a já jsem vám tady řekl i ten konkrétní důvod, a to je ten poslední odstavec vašeho zdůvodnění. Pro těch 14 dnů bych byl. Mně to přijde férová nabídka. Pokud to odmítnete a budete trvat na těch 30 dnech, proto já, nezlobte se, hlasovat nemohu a budu se těšit na odpovědi pana ministra vnitra. Děkuji za vaši pozornost. Děkuji, pane poslanče, nicméně se vás musím zeptat, zda byste měl opět zájem o to se stát zpravodajem, tak jak je to podle zvyklosti. Minule jsme vám řekli, že by vám to slušelo. Nicméně můžete se vyjádřit na mikrofon, zda byste tuto nabídku přijal. Ano, já jsem si to uvědomil, když jsem tam viděl své jméno na prvním místě, že to zřejmě na mě spadne, je to deja vu, protože vy jste byla minule také za předsednickým stolem. Já bych nicméně tentokrát požádal nějakého svého kolegu, jestli by to převzal, ne, že bych nerad seděl dalších 3-4 hodiny vedle pana ministra, minule jsme si to užili a popovídali, ale mám pocit, že by bylo fér, aby jsme se tak jako i poslanci prostřídali. Vy si pak tady ze mě děláte srandu, nosíte mi pití a tak ať si to užije někdo jiný. Tak já z díky odmítám, jestli by se našel kolega. Vnímám to tak, že jste nabídku odmítl. A zaznamenala jsem návrh, že by se zpravodajem mohl stát pan poslanec Robert Králíček, pokud